Manolita Garcia Morena mě nezná dokonce ani můj nejlepší kámoš Ušatec López. Ha, protože ho všichni znají jako Manolita Brejlouna. No, hele, já jsem rád, že mi říkají Brejloun. Ve škole totiž všichni, co aspoň trochu něco znamenají, mají přezdívku. Dokud jsem ji neměl, naváželi se do mě o přestávce. Čtyřvokej Brejloun, čtyřvokej Brejloun, čtyřvokej Brejloun. I vy? Čtyřvokej Brejloun. To je nefér. No, hele, ale od té doby, co jsem Manolito Brejloun, mi nemá cenu nadávat. Hele, budeme si hrát na to, že já budu kapitán Amerika, jo? Hele, Ušatec bude holka a Manolito odpornej zrádce a já se s ním budu bít na život a na smrt. A skončí to tak, že mně zůstane holka a Manolito skončí na zemi s hlavou na cimprcompr. No, takový je džihad. Má rád, když jsou pravidla hry hned od začátku jasně daný. Když jsme potom vyšli ze školy, dědové už na nás čekali. Ahoj. Rozběhl jsem se směrem k ním, ale bez brýlí jsem za to. A potom se stalo něco neuvěřitelného. Džihád se ke mně sklonil a pomohl mi sebrat věci. Ty běž dopředu, ale pozadu. Tak, doleva. Tak a víš co, uděláme to jinak. Teď mě přines blbečka. Najdi jste nějakého blbečka. Já jsem úplně nevím, kde tam jsem ho nechal. Ne, za co ho polož! Toho nechci, tamto chci. No, aha, tak... Ne, uděláme to jinak. Teď zabiješ jednoho, který mi chce vtrhnout do paláce. Kdo mi chce vtrhnout do paláce? Všechno to pozabíjej! Honem! A i napravo chcou vtrhnout, a i napravo chcou vtrhnout. Tak. Jestli budeš pokračovat s touhle holkou, Manolito, tak bude z tebe první dítě s infarktem na světě. No to asi jo. Ve škole jsem pak druhý den řekl Ušatcovi, že může pozvat Suzanu na tasmanskýho čerta on, že já jdu radši na karate. No, já myslím, že to bylo úplně jasný. Ani jeden z nás už nechtěl se Suzanou být. No. Najednou potom bez jakýhokoliv varování jsme zahlídli Suzanu, jak skáče s nějakým klukem na lavičce v parku. Schovat! Byl to Džihád! Džihád se bral Suzaně čelenku! Suzana ho chytla za vlasy a plivla na něj! Na Džihada! Nechal jsem test k popsání taky Džihádovi. Jenomže Džihád je separatista a prohlásil. Ale já jsem si z domova přinesl tahák, takže nemusím opisovat od Pakita Mediny, víš? A vytáhl si z nosu tahák, který si tam dává srolovaný do takové malé roličky. Když nám máma otevřela dveře od bytu, zůstala na nás koukat. A co tyhle tady dělají? No, když děda nechtěl na svý oslavě dětky, tak mě napadlo, že mu přivedu svoje kamarády. No, dobře, no tak nevadí, máme tady děti, máme tady starý lidi, hold, narozeniny pro každýho, že jo, starý lidi taky, no. Starý lidi? No Džihádova dědu totiž napadlo, že sebou přivede ještě další 4 staříky, co spolu hrajou v klubu důchodců Žolíky. Ja. Seděli jsme na jediný nerozbitý lavičce, která v parku je. Byl jsem pak spokojený, protože do konce školního roku už moc nezbývalo a na pár měsíců bude od nemilosrdný pančelky klid. Děda mi ukázal rudý slunce, který se právě chystalo zapadnout. Ze spoda je naše čtvrť. Příšerná, ale oblohu máme nejkrásnější na celém světě. Myslím, že tohle bylo moje nejkrásnější odpoledne v celém mým životě.